zem. Vedle mě sedí pan Dubský. Mám tu čest se s vámi poznat, protože píšete takovou moudrou literaturu a když se neurazíte k vašemu věku, ta moudrost patří. Od kdy píšete do pozitivních novin? Přes rok. Jak se stalo, že vás dostali? No, dostali mě právě tou svou moudrostí, kvalitou a zaměřením hlavně. Prostě, protože na internetu pracuju hodně a píšu i na některé jiné servery, no a narazil jsem právě na pozitivní noviny. No, náhodou? No, jak jsem se říká, surfoval po tom internetu a velice mě to zaujalo a poslal jsem tam tedy první nějaký příspěvek a redakcí byl přijat a od té doby jsem už jako se stal spolupracovníkem a velikým zastáncem a patriotem. Takže propagujete taky? Propaguju je mezi svými známými a byl jsem iniciátorem toho, že vyšel ten prospekt pozitivní noviny. Aha, já tady možná mám. No, je tam. Je to on? No, to je on. Ano. Takže jste tady na obrázku? Ne, nejsem. Nejste? Tam na obrázku, protože tam jsou významnější lidi než já. No tak vy jste mám tam básničku. Tady? Tom, ano. Že bychom ji přečetli do diváků? No, na druhé straně. Na druhé straně je básnička. Ano, tady. Tady, ano. No. Tak jestli na to uvidím, on je tak malý písmo. No. Co jsi? Chladivou vodou v Černího moře přichází... Já to nepřečtu. No, já mám brýle. Tak, kdybyste byl tak hodný. Já bych to mohl. Je to jedna z básnička z mý básnický sbírky. Má název? Sbírka? Sbírka má název Doteky. Ano. Za neletmé. Neletmé doteky. Ano. Jo. Tak prosil bych básničku. A to je dost velká lidická, jako zaměřená. A to, co jsi? Chladivou vodou večerního moře přicházíš svěže, tajemná, rozpouštíš splíny, smutek hoře, přeněžná touha bezedná. Utkaná z příze neskutečně zvláštní, jež umí mírnit napětí. Všechny tvé tvary pro mé oči zkrásní, když tě mám ve svém oběti. Magnetem, touhou, lásky plnou silou, stáváš se pro mne jediná, jako v pohádce, a jsi můj milou, ať hříšná, přesto nevinná. Drahokam síly vzpytne na tvé tváři, ne, drahokam slzy, ryzího citu si zvláště cením, ať hodně dnů v mém kalendáři přichází jen s tvým osvěžením. Já budu tleskat. Já se takhle budu tleskat, jo. Jestli to mikrofon unese. To je pěkná básnička. Tu sbírku máte jednu na svědomí? Mám dvě knížky už básní. Tohle to je z té druhé. A píšete básničky i do pozitivní noviny, já se teď nespomínám. Píšu básničky do galerie IN paní ředitelky galerie Jitky Stošické. Aha, tak to si dám pozor. Vyzývám čtenáře pozitivních novin, aby si dali pozor na básníka pana Dubského. No. Takže já bych vám chtěl moc poděkovat. No. Že jsem rád, že jsem vás osobně poznal. Jsem rád, že jste kdysi hrál na trumpetu, jak jste mi řekl před chvílí. No. Takže jsme kolegové a těším se, že vás budu vídat častěji. Já taky. Na shledanou. Na shledanou.